Tenhle ten protein, to je moje láska, zvlášť na tu krupičkovou kaši. Chutná jako smetanový amaretto, ani nemusíte používat mlíko, když tu kaši děláte, protože on sám o sobě už je takový krémový, smetanový. A je vlastně úplně čistě vyroben jenom z mandlí. Neobsahuje vůbec nic jiného, jenom 100% mandle a z nich je vyextrahovaný ten proteinový prášek. A dá se použít jako náhrada mouky, třeba do pečení nebo tady na ty kašičky a fakt je úplně úžasný. Mám ho strašně ráda. Ahojky fitnessáčci, tak já vás vítám u 5. dílu Bikini Prep a dneska pro vás mám připravený videjko, který bylo tak nějak nejvíc žádaný, nebo hodně jste mi o něj psali, a to je jeden den na talíři. Takže vlastně uvidíte v tomhle videu všech mých 5 chodů, který za ten den mám. Už jste vlastně viděli snídani a uvidíte ještě další 4. A jsem vlastně teďko 4 týdny v přípravě, v redukční dietě a zbývá mi 7,5 týdne do prvních závodů. Takže vlastně jsem v této fázi a makra mám nastavený na 140 gramů sacharidů, 50 gramů tuku a 135 gramů bílkovin. Takže uvidíte, jak tyhle čísla vypadají v praxi, jak vypadají v těch mých jídlech. Doufám, že to pro vás bude zajímavé, že si tam třeba najdete sami nějakou inspiraci. Každopádně je to to nastavení, který momentálně funguje pro mě, který je nastavený pro ten můj cíl. Takže není to určitě něco, co byste měli kopírovat nebo napodobovat, je to jenom takový příklad, abyste viděli, jak to vypadá u mě. No a dneska jsem to videjko chtěla pojmout trošku detailnějiš, takže vlastně celý bude opravdu jenom o těch mých jídlech. Po tomhle dnu a ukážu vám vlastně, jak si to i celý započítám do MyFitnessPalu, jak ty jídla připravuju, vařím, takže prostě budete celý den v té mojí kuchyni a uvidíte, jak to u mě každý den vypadá v tom jídelníčku a z hlediska té stravy. Takže doufám, že se vám to bude líbit, tak jak jsem to dneska pojela, a uvidíme se teda u dalšího chodu. Jo, a všechny produkty, které tady vidíte, vlastně všechny potraviny i různé doplňky nebo ochucovadla, tak jsem vám vypsala do popisku pod tohle video. Napíšu vám to tam se stupně, vlastně, jak to jde podle těch chodů a i kde je můžete pořídit. Protože mi potom píšete, kde co vlastně nakupuju nebo odkud to mám. Takže to tam všechno budete mít, abyste si to mohli dohledat. Tady bych vám ještě chtěla říct u toho oběda, že vlastně tu zeleninu, kterou si tady připravu, tak abyste se potom nedivili, že až budu ukazovat makra vlastně toho jídla, takže je tam v závorce bez zeleniny, protože já vlastně každý den jím 500 gramů zeleniny, 250 gramů v obědu, 250 gramů ve večeři a započítávám si zeleninu, ale nezapisuju si vlastně do toho MyFitnessPalu a nerozlišuju ty druhy, vlastně snažím se tu zeleninu tak nějak mixovat, abych tam měla jak třeba takovou tu, co má trošku ty vyšší sacharidy, jako mrkev, hrášek, tak potom i takovou tu nízkokalorickou, jako je třeba salát, papriky, rajčata a tak dále. Ale vlastně každý den takhle mix zeleniny s ním těch 500 gramů a už předem, když si zapisu makra do MyFitnessPalu, vlastně ty cíle, které se snažím splnit, tak už vlastně ten průměr té zeleniny těch 500 gramů si z toho odečtu dopředu. Takže vychází to na 30 gramů sacharidů a 10 gramů bílkovin, který vlastně už předem si od toho cíle odečtu. Snažím se být co nejstriktnější a vlastně zapisovat si úplně všechno detailně, ale zase
nepočítám úplně každou krávovinu, třeba nějaký sojový omáčky, koření a tady tohle, to, co má úplně nějakých pár kalorií, na tom fakt nebazíruju. Ani ty shirataky těstoviny, které jsou jenom vlákněná, mají nějakých asi, já nevím, 15 kalorií celá ta porce, jestli vůbec to tělo nějak z toho něco vstřebá. Takže snažím se být v tom důsledná, ale zase úplně nebazíru na nějakých mikrodetailech, které nejsou podstatný. Mezi tím, co jsem mi vařil obídek, tak jsem si zapisovala právě všechny ty potraviny a celé to jídlo do MyFitnessPalu. Většinou to dělám den předem, ale dneska jsem se rozhodla, že vám to takhle ukážu a budu to vlastně v průběhu toho dne si tam zapisovat. Takže tady u toho oběda jsem zapisovala snídani a potom tu sváču a oběd. A tady u té snídaně, tak nechte se zmást, že jste to tam vlastně neviděli, že tady mám to karo s tím mandlovým mlíkem, ale to jsem si vlastně dávala v noci, když jsem měla trošku hlad a nemala jsem usnout, takže jsem si to vlastně zapsala do toho dalšího dne rána. No prostě i takovýhle věci se v dietě dějou. A takhle jsem vám to vlastně celý zdokumentovala, jak si vlastně zapisuju jednotlivý ty potraviny do těch jednotlivých chodů, právě do té aplikace MyFitnessPal, kterou k výpočtu těch mých makroživin používám a k tomu vlastně, aby si kontrolovala celý ten svůj příjem. Tady jsem si teda zapisovala snídani, sváču, oběd a potom jsem si podle toho plánovala zbytek toho dne, to uvidíte ještě později. A ještě tady, jak jste mě viděli dělat ten seitan, tak tam jsem vlastně neukázala, že ho peču v troubě. Jak jsem se ho namarinovala v té sojovce, tak potom na pečícím papíru, takhle pěkně dokřupava a je to fakt výborná ňamka, doporučuji vyzkoušet. No a tady už si dopočítávám plánu vlastně zbytek toho dne, co budu jíst po tom obědě. Sváču jsem si překopírovala z pondělka, protože mi chutnala, takže jsem se rozhodla, že si dám to samý. To je právě super v té aplikaci MyFitnessPal, že si vlastně mezi sebou můžete takhle jednotlivý chody kopírovat, vlastně jak mezi jednotlivýma dněma, tak i třeba v tom rámci toho jednoho dne. No a když jsem si naplánovala sváču, tak potom už jsem si jenom dopočítávala večeři. Vlastně dělám to tak, že si tam naťukávám ty potraviny, potom si tady zkontroluji, jak mi to vychází, vidím, co mi chybí, co mi přebývá, podle toho si upravím ty množství, nebo ještě doplním něco dalšího, jelikož už si takhle počítám jídelníček roky, tak už mám přehled, která potravina obsahuje, který makroživiny, takže je to pro mě docela snadný a suma sumárum vlastně to plánování jídelníčku mi vždycky zabere tak asi 5-10 minutek, no 10 minut maximálně. Tady už vidíte, že jsem si splnila ty své hodnoty, jak jsem si naplánovala. Jediné, co mi tam přebývalo, bylo 7 gramů bílkovin, ale to je proto, že já do těch bílkovin počítám i BCAčka, a ten den zrovna mi došly, takže jsem jich měla míň, proto jsem přesáhla ty bílkoviny, aby mi to vlastně vycházelo. Tohle mě úplně nejvíc zbožňuje, jako takový osvěžení po obědě. A je to mladý ječmen. Pokud nevíte, jak nějaký takovýhle ten zelený brčál do jídelníčku zapojit, normálně vám to nechutná, nebo prostě celkově samotně to nevypijete, nechutná vám to. Tak si ho zkuste zamíchat společně s nějakýma ovocnýma BCAčkama. Jo, tady mám od Bodylabu kaktus limetka. Jsou to právě teda už poslední ty nějaký 3-4 gramy, co mi zbývaly, ale už mám na cestě nový.
a takhle si to vyšejkruju. Vypadá to furt jako zelený brčál, ale chutná to úplně strašně výborně. Dejte mi vědět, jestli to vyzkoušíte a jestli vás to osloví tak jako mě. Akorát 9 večer, já jsem se vrátila domů ze semináře anatomie lidský mysli, na který chodím každou středu a už mám teda děsnej hlad, tak jsem se teďko byla na benzíně po cestě aspoň koupit kolču zero bez kofeinu, když už ji budu pít takhle na večer a jdu si udělat nějakou zeleninku, k tomu tofu, vajíčka, avokádo, co jsem si naplánovala a už se na to těším, protože většinou jsem zvyklá večeře tak nějak mezi 6., 7. nejpozdější do 8 hodin a právě vždycky v tu středu je to pro mě takový trošku horší to vydržet, jíst takhle později, ale prostě hlady nemůžu, ten seminář mě obohacuje, takže vždycky se snažím to nějak vydržet a kolča to zachraňuje. Tak já doufám, že se vám ten dnešní vlog líbil, že jste si v něm našli nějakou inspiraci třeba pro vlastní sestavení jídelníčku. Snažila jsem se vám to ukázat co nejvíc, jak si vlastně ty jídla plánuju, připravuju a jak vidíte, tak ten můj jídelníček rozhodně ani v soutěžní přípravě jako nějakých 7 týdnů do závodu není vůbec nuda. Mám ho pořád pestrej, každý jídlo si dělám chutný, tak abych se na něj mohla těšit a abych si na něj pořád pochutnávala. No a jestli se vám teda video líbilo, jestli jste v něm pro sebe našli něco užitečného, tak mu dejte paleček, moc mě to potěší. Napište mi do komentářů, jestli se chcete něco zeptat, nebo cokoliv, co by vás zajímalo. Já vám na to určitě a ráda odpovím a budu se na vás těšit v nějakým dalším vlogu. Tak se mějte krásně a děkuju, že se na můj seriál Bikini Pride díváte. Ahoj!